nakonec vezeme z Teplic bod. Po tom úvodním rychlém gólové výměně to vypadalo, že těch branek bude padat hodně, ale bylo to o tom, že už ty obrany byly zatažené a hodně se bránilo? Nemyslím si, tak byl to otevřený fotbal, mi přišlo a nějaké šance tam byly s obou stran, ale byl to spíš takový bojovný zápas, Teplice do toho chodí ostře a je vidět, že mají docela formu. Mají nepříjemný ty útočníky a těžko se na ně hraje a vytvářely se tam docela šance. No. Bylo důležité v tom dnešním zápase neprohrát po té sérii nepříjemných ztrát v minulých kolech? Jo, tak chtěli jsme určitě bodovat naplno, ale jsme asi rádi za ten bod, i když jsme vedli, pak jsme hned za minutu nebo za dvě udělali chybu a tam hned jsme dostali vyrovnávací gól, to je škoda, na to si musím dát pozor a mohli jsme si odvíst tři body, no, ale asi ten bod teď bereme. No. Nicméně na pozici stopera to vypadalo, že už se cítíš čím dál víc jistější. Jo, jo, tak už si zvykám, už je to třetí zápas nebo kolikáté a už je to takový jistější a jistější, no, jak říkáš. Ale musím vzpomnět penaltový zákrok, tam zaspala možná celá obrana, protože Fila zaběhl za obranu, asi to tam nešlo řešit jinak. No, tak Tráva to tam dával asi naslepo, nebo nevím, jak to přesně bylo, tak už jsem tam tak dobíhal na poslední chvíli a myslel jsem, že bude střílet, tak jsem tam chtěl zblokovat a on to zasek. Přišlo mi, že jsem na té noze jenom stál, že jsem neudělal žádný pohyb a on mi do ní narazil, takže... Ale písknul to asi byla a Hečís fantasticky podržel, takže za tomu děkuju. Šel jsi mu teda poděkovat osobně, jo? Ještě ne, ještě jsem to nestihl, ještě půjdu. Jaká bude cesta domů, jaká bude reprezentační přestávka? 14 dní, oddych, načerpat nové síly, pak ale Slávě doma? Tak cesta asi veselá úplně nebude, je to bod, ale odpočineme, reprepauza bude taková... Asi jako vždycky a bylo by to určitě lepší, kdybychom vyhráli, ale aspoň ten bod, no a minule po těch prohrách, tak aspoň jsme se chytli trošku bodem, ale i když potřebujeme bodovat, aby jsme udrželi to čtvrtý místo, potřebujeme bodovat naplno. No.